Takže čau lidi, já vás zdravím u dalšího streamu na vytváření mapy ZDA Gronová Ves. Promiňte, dneska zním opravdu hrozně. Takže prostě mi uslyšíte jak nějakého mutanta, tak si nalekejte. Jak vás tady strašně zdravím, děkuji, že jste přišli. A dnes se tak nějak povíme, co tady chci udělat. Tak dneska chci tady vytvořit pole. A ještě musím vymyslet, asi dneska se vrhneme na vytváření farmy. Na zrození farmy, samozřejmě na farmě vždycky jsou nejvíc práce. Tak asi víte. Zdraví, taky si tvořím ale ne podle reálu. No já ji tvořím podle reality, no. Akorát. Jo, budu dělat tu naší správně. No, jako hrozně špatně se mi mluví, ale mám takový prostě drsnější hlas, jako hrozně hnusný hlas. Strašně mi to vadí, ale prostě, jako když to tak nějak poslouchám, tak je to zajímavý hlas, ale strašně chraptím. No, teď se mi mluví líp. Dneska dořešíme trošku i ty silnice. Dneska dořešíme i ty silnice trošičku. No máte, já tu mám spojení v tom, je to hrozný, jako strašně. Já prostě nikdy nerozlišuju mutování od tohohle, to je strašný. To je hrozný. No už se to přestává bavit, se hraba v těch silnicích. Včera jsem to dělal. Silnice jsem včera dělal do půl jedenáctý. Jsem tohle všechno silnici jsem tady položil. Tak si tuhle tu silnici můžete projet od Malý Hraštice až do Nový Sly. A tak si podívejte, já si ještě musím ještě se zde musím zapnout. Aby jsme viděli, kdy mám dát odbočku na naší. Ale nám to vlastně stačit nebude, jsem si uvědomil. No. To jsem si vlastně teď uvědomil, že nám to stačit nebude. Tady koukám. Teď tak nějak koukám, jak to udělat. Tak, to necháme takhle. Ještě tady jsme.
Trošku to snížíme. Tak. Ano, správně, ptejte se mě. Já vám na to s radostí odpovím. Takže... Teď potřebujeme zatáčku, ale hodně velkou. Nebo velkou, prudkou spíš. Potřebujeme hodně prudkou. Tady jsou ty objekty, jo. Co je tohle? Možná tohle. Taky nějaká blbost. Já jsem tady zkoušel budovy, ale vůbec tomu nepasujou. Jsou nějaký prostě do Polska se hodí, ale tohle to je, to jsou hnusný. Tuhle tu prudkou si vezmem. Tak. Je to hrozný, já se cítím úplně strašně. Já už jsem se ptal, jo, to jsem nestačil přečíst. Mapa nepůjde ven zatím a neplánuji ani nějak vydávat. Ale uvidíme, jak se rozhodnu, až bude hotová. Betu asi tu vydám. No, tady ty zatáčky trošku nemají až tak moc vypracovaný, protože jim tady nesedí prostě. Uvidíme, co se s tím dá dělat. Podloužit mi nechcem. Ještě pořádně nesedí. Tak dobře, tak dáme 6. Ty vole. Takhle. Super, už to sedí. Ale i tak stejně je tlustá, nechápu, proč jsou takový divný. Tam trošku na to odpovím. Ale záhra. Jo, dejme tam vypadá dobře. Kubo a nějaké polyamacyláš, to je jasný, to pak udělám, ale až ke konci. Co říkáš na mapu, neznám, tu mapu neznám, takže, nebo jako asi jsem ji viděl, ale nevím. To když dáme třeba... Thank you.
Tak. Parkour.cz zdravím. A zítra kluci nejde do školy, mimochodem. Dneska mi doktorka řekla, že je to hrozný, jak mluvím, tak ať jsem doma. A že ještě, že tam, že s tou jimou mám něco dělat a že si mám vzít, že se tam, ať si koupím nějaký antibiotika nebo co spray a takže jsem doma. Takže počítám, že budu doma aspoň týden. To jsou kluci ze třídy. Parkour.cz, to jsou kluci ze třídy. A jo, do prdele, no tak promiň. Tak to bylo vedle, no zase. Tak, co tady uděláme první? Tak, tady zase z... Tady uvidíme, jak to budou hádat ty textury. Jestli ty textury budou dělat nějaký bordel, tak tak to vezmu, dám jí pryč tu zatáčku a udělám tam normálně rovnou silnici. A je to. Tak to bylo. To já žádný takovýhle techno nechci, to je hrozný, tyjo. Tak. Zdravím Samo, já se podívám teda čím začnem. Tak, tady bych to viděl, co bych tady potřeboval asi nejvíc udělat zatím. Tak vyvýšíme terén do stejné výšky jako silnice. Brok si už kam půjdeš na střední. Já už vím kam půjdu, já už to mám vymyšlený už dávno. Je to tak o 300 metrů dál než škola, na kterou chodím, takže je to easy. Na automechanika. Tam bych chtěl jít.
Ta mapa, ta bude trvat strašně dlouho. Myslím si, že tak 3 měsíce i díl bude trvat. Teda ta mapa je docela hodně náročná kvůli tomu, že budu si tady budu si s ní hodně hrát, abych co nejvíc přizpůsobil tu mapu na reálnou vlastně, na reál vlastně, nevím, jak bych to řekl, ani nevím. Jo, Johnny, tak díky, že jsi přišel. Já nebudu pracovat jako automechanik, já budu vyučený automechanik, ale budu zemědělec, takže jako... Takže asi tak. No správně, pokud chcete takovýhle streamy, ve kterém vám to ukazuju, prostě jak ta mapa probíhá a takovýhle, tak teď už ani ten farmik nehraju, protože to ani nestíhám, ale dneska vám slíbím na 100%, že po streamu ukončím mapování a půjdu se s váma zahrát na server, takže po streamu všichni přijďte na server. Budeme společně hrát, konečně si už se mnou zahrajete všichni. I nějaký video bychom mohli udělat společně. Takže jenom na vás, jestli přijdete a budete ve videu, nebo nepřijdete a budete z toho pak akorát smutný, že nejste ve videu. A další ten. Tak, kdo pak píše zase? To víte, no je to trošku nudný, ale... Aspoň jako, mě by to docela bavilo koukat na to, jak někdo něco takového dělá, prostě.
dneska. Asi dělání kasenice. Počkej, Adame, to jsem trošku nepochopil. Doporučuji si na dělání té silnice. No, jasně, ale já už dělám ty okraje, no, víš? Já dělám okraje, protože to neuděláš jinak. Já udělám okraje, no. Takže na ně musím fakt pomalu a já je pak ještě přijedu jednou, ale to si udělám až ke konci nějak, až budou všechny cesty na zemi už. Ježiš, to nenávidím. No jo, bože. Kdybyste se ptali, co to je, kdybyste se ptali, co to je, tak je to naše skupinovka. Jasný. Já vím, že to mám hrbatý, ale tak já to pak přijedu ještě jednou, ale to si udělám až ke konci, tak mě jde jenom o to, aby to jenom prostě takhle vypadalo zatím a pak to přijedu ještě jednou, ale to už dám se srovnávání, že prostě srovnám ty hrboliček. No já si to pak všechno musím udělat, protože tohle to bude zase práce na... To zejtra budu mít co celý den dělat zas, takže. Tak, my jsme měli, dneska jsem vám sliboval, že si budem, uděláme pár polí, tak tady jsem vám sliboval ještě jedno. Jak jsem vám ho sliboval, tak dneska uděláme tady to další. A ještě mě, já se vás zeptám, chtěli byste mít všechny pole buď posekaný a jenom prostě posekaný nebo zasetý a nebo byste je chtěli mít jenom připravený k setí. Protože já jsem se zapomněl minule na to zeptat a já už vůbec nevím, co by se vám tam líbilo, tak se vás teď ptám, tak mi odpověste teď, jestli chcete buď, abyste měli posekaný, anebo už abyste je měli zasetý, jak záleží na vás. Všechno dokážu udělat takovýhle věci. Takže není problém.
teď dáme srovnávačku. Tak. Tak. Co jsem na to soustředil, tak jsem musel být v klidu. A Varfiku, dobrý den, zdravím vás.
Adame, zdravím. Ondřej, taky zdravím. Ale co budu dělat, já už jsem tady dělal silnici do ZD a půl dne, dneska se tady budu věnovat hlavně už zarovnávání toho terénu, to si chci udělat tady takhle v tom okolí bych to chtěl udělat do stejné výšky. A zítra bych se chtěl, tak už zítra už bych se chtěl vrhnout na tady bude louka, tady od týhle, tak tady by měla být nájezd, tady bude nájezd na louku. Tady bude nájezd na louku a bude tady obrovská louka, která povede až asi až sem. Nějak tak, ještě musím nějak pořešit, jak je velká, tak. A myslím si, že moc extrémní nebude, myslím si, že větší bude, asi to je tak nějak největší louka, kterou tady máme. Kterou vlastníme. Nevím, ještě nějakou velkou louku. To nevím. Ale stream bude tak do 7 hodin večer. Díl ne, protože pak já půjdu ještě si zahrát s fanouškama, takže aby ještě z toho něco měli, takže tak. No, už se mi to docela začíná líbit. Jenom se mi nelíbí, když se dojedeme podívat sem, tak se mi nelíbí. Se mi nelíbí tato část. Tohle je ta louka, o které jsem mluvil. To je ona. Tohle je louka celá, jo. Tohle, tohle.
Tohle to už vlastně není. Tohle už nám vlastně vzali, to už je nějaká parcela. Takže je to prostě takováhle. Tady bude vlastně nájezd, taky druhý. A tady je to políčko. Jo, ono je vlastně ještě menší, takže uvidíme podle, já to pak udělám podle těch kolejí, protože ty koleje musím pak udělat podle toho sebou, podle toho pak musím udělat ty pole. Jo, jasný, takže ono to není problém, tohle to tady. Tady nebude nic extrémního. Zemělec, kozák, zdravím. Každopádně jsem nemocnej. Jiný důvod nevidím. Nebo že bych měl ebolu nebo jako. A jinak vás teď živím, zdravím. Jo, no to je ještě další, jo. To jsem podíval ještě, jak to vypadá ze zhora.
Jo, že takový zkusený. Zkusím nějak podívat. Já si myslím, že to je podobný si. Si myslím, že je to... Si myslím, že je to hodně podobný. Tudle to máme, je to zkusený. Tak, to by bylo, to zkusení máme. Tak ten oblouček, ten pak dořeším podle těch kolejí. To budou až takový ty koncový detaily, to se budou dělat až naposled. Ty stromy, tady nejdřív bude až sem, bych to viděl, nebo až sem. Tady nic nebude, pak budou jenom stromy a pak tady to asi někde končí. Tady bude, tak tady taky budou stromy, sice je to vidíte, že ta zatáčka je uspěchaná a je strašně taková už velká, ale prostě jinou, jinak jsem to tak udělat nemohl, pak už by mi to zase nevyšlo na to ZD, na tu farmu už by nám to nevyšlo. Zkosení to teda máme, je to takový rychlejší, je to tady takový prostě rychlý a pak tady je ta zatáčka, která vlastně začíná, ta zatáčka, že jo, měla pokračovat, ale já to když tak menším. Pak uvidíme podle, jak nám to vyjde. To by tak nějak vyšlo. A zdravím. Tohleto... Tady je ta louka, ta je vlastně tady. To je vlastně tady. No a tady bude to, tady vlastně to přejede tu
ty vlakový kole a pak tady začínají nový baráky. A zatím udělám pole. A docela velký, je hodně velký. Tady jsou samý velký pole. Tohle to jsou obrovský pole tady. A největší je tohle, no. To patří nám. Tohle to tam asi taky bych chtěl udělat. To je největší pole, to patří nám. Tady. Mapa, nevím, zatím ne. Tady si to můžeš přečíst. Giants Editor 64-bit. Máš to nahoře vlevo vždycky. To je tady nahoře. Giants Editor 64-bit 7.1.0. Taká se jmenuje. Vendel, zdravím. Takže to by bylo a... No, tak to je asi všechno, já to ukončím, protože už nemám tak nějak, asi nějaké potřeby vám tady ještě něco ukazovat. Udělám si, když tak, streameček až zase ve středu. Zítra je úterý, no, tak ve středu si uděláme stream znova. Zítra se na tom budu, jak se jmenuješ na Skypeu, Jakub.cz. Takže já to ukončím, díky, že jste sledovali a zase ve středu termín si zase dáme na fanpage. Já mezi tím tady pokusím se dodělat louku a nějaký už ty baráky bych chtěl najít a tak, aby už se nám to začalo rýsovat pomalu. Takže vám děkuji, že jste se koukali a zase ve středu se uvidíme. A zítra bych měl vydat video, takže uvidíme, jaký to bude. Takže vám děkuji, že jste se koukali a uvidíme se ve středu. Takže zatím čau.